Tři dny po domácí výhře nad Bohemians čeká slávisty další ligový duel. V úterý se představí na půdě Baníku Ostrava. V podstatě musí hráči, kteří nastoupili s Bohemkou, zregenerovat, takže v neděli mají regenerační trénink, nejdou ani ven. Nějaké věci v posilovně, typu kompenzační cvičení a tak dál. Následuje samozřejmě ta druhá skupina, která normálně klasicky se připravuje v tom režimu směrem k zápasu. Je pravda, že moc věcí tam udělat není, přesto věřím, že budeme perfektně připravený a ten zápas, který je pro nás ohromně důležitý, v Ostravě zvládneme. Baníku patří v tabulce 10. příčka. Naposledy ale v domácím prostředí přehrál mistrovskou Plzeň 2-1. Čeká nás soupeř, který bych řekl, že se dostal z nejhoršího venku, protože nejenom, že porazili doma Plzeň, ale předtím vyhráli na Slovácku, jsou dva povedený výkony, teď jim to nevyšlo v Boleslavi, chyběl jim Tyžany, který hrál vlastně z Plzní skvěle, takže čekáme, že na nás opět po kartě tristu nastoupí, trochu změnili sestavu, vyměnili brankáře, relativně i způsob hry, takže všechno to prostě je pro nás studijní materiál, který budeme s ním pracovat a budeme se snažit hráčům předat co nejpřesnější, nejdetailnější informace, aby byl na ten zápas připravený a samozřejmě čekáme to, co vždycky v Ostravě, prostě není to příjemný prostředí, že atletická dráha a tak dál, takže i v tomto směru budeme na hráče působit tak, aby jsme ten zápas, který tam je povětšinou spíš takový bojovnější, zvládli. Na dotazy fanoušků na sociálních sítích odpovídal Lukáš Masopust. Reprezentační záložník proti Bohemians odehrál stýligový zápas v Sešívaném. Při svém jubileu zapsal asistenci na vítězný gól. Miluji Gyros, hlavně ten jihlavský. Tomu, komu se s Jurasem posmívám, takže je to asi Chris. Aihám, Oli ještě takový jako často terčem našich vtípků, takže ty myslím, že to trápí, že nevíme, jaký fory na ně používáme. Znám jednu slávy, je asi nejoblíbenější chorál a je to nádherný, prostě vždycky to ve mně exploduje, no, když se to povedlo, takže je super to. Do Ostravy nejezdím moc rád, mám rád výjezdy tam, kde je kvalitní hřiště, takže prostě je to Plzeň, Sparta, protože tam ty trávníky jsou vždycky dobře nachystaný, pak je to blbý, když my vyjedeme někam a nedá se na tom pořádně kombinovat. Určitě si to umím představit a bylo by hezky, kdyby si to měl představit i někdo jiný. Neuvěřitelně, jako uteklo to hrozně rychle, jsem tady 4,5 roku, ale přijde mi to, kdybych tady byl třeba jenom 2 roky, utíká to fakt hrozně rychle tady. Myslím si, že ne. Je to otázka úplně, je to ve mně týka rozpolcený a hrozně těžko se mě tady na tu otázku odpovídá, protože bych nerad někoho urazil, ale asi řeknu kuřecí řízek. Buď sebe nebo Teslíka, protože máme oba rukavice nafasovaný a myslím si, že chytáme fakt dobře. Asi bej truhlář po taťkovi. Je mi hodně. Jo, těšil jsem se hodně vždycky. Ten půst, tak je to nepříjemný, protože já ten fotbal dělám hrozně rád a když to nemůžu vykonávat, tak pak jsem na to hodně nadržený. Musíme být kompaktní, musíme držet hodně dozadu a věřím, že dopředu ten gol dáme určitě a hlavně prostě hrát týmově dozadu. Osmičku mám rád odmala, vždycky když to šlo, tak jsem s ní chtěl hrávat a potom, co odešel z mrhy, tak po nějaké chvilce jsem si teda dovolil si ji vzít i tady. Nejhezčí gol, asi mám dva, mám gol Kluži a gol v derby, když jsem přeloboval Heču.
Jindřich Trpišovský a jeho kolegové proti Bohemians vytvořili novodobý rekord v počtu odkoučovaných ligových zápasů na lavice Slávie. Utkáním s pořadovým číslem 181 odsunuli na druhé místo Karla Jarolíma. Pro Jindru je to krásný počin, ono se řekne 180 zápasů, on to úplně tak nevyzní, ale když si to přepočítáte na 30-kolový systém, tak je to vlastně 6 let na jedné lavici, takže Jindrovi k tomu obrovsky gratulujeme, prostě zaslouží si to, řekl bych, že i slavistický fanoušci to dokážou ocenit, protože ty úspěchy tady byly a věříme, že mu budeme pomáhat v tom, aby ty zápasy naskakovaly dál a byly úspěšní a všichni jsme byli šťastní a spokojení. Promluvil před úterním střetnutím také o stavu Marutky. I před Bohemkou nám z toho nějaký hráči vyskočili, nemyslím si, že by byl pak nějaký velký rozdíl mezi zápasem a Bohemkou a Ostravou, co se týká nějakého doléčení kluků, tam nevypadá, že se někdo nový připojí. Doufám, že už se nikdo neodpojí. Ten kádr na tu Bohemku už byl relativně připravený. Samozřejmě byli tam hráči, kteří nastoupili po té těžké chřipce, kterou prodělali. Někteří hráči měli antibiotika, takže ta adaptace do toho tréninkového i zápasového procesu určitě je taková jako pozvolnější zatím, ale myslím si, že den ode dne prostě je to lepší a jsme za to strašně rádi. Zápas proti Baníku začíná v úterý v 19:30. Přímým přenosem ho vysílá O2 TV Sport. Další informace nejen pro fanoušky cestující na utkání naleznete na našich klubových kanálech. Slávisti, přijďte nás podpořit.